přijel Tanzsport Club Aachen. Přichází pod vedením Gintra Hajduka a předvede nám v choreografii Petr Hajduk své přetančení 4 roční období. Tak tedy Tanzsport Club Aachen. Little eyes. Ah!
it wouldn't be in winter. Oh no, not in winter. Summer, springtime or fall. No, never could I leave you at all. Spring, summer, winter and fall. Keep us dancing. Schwarzgelb, Aachen. Na začátku tohoto vystoupení jsme viděli jakousi fiktivní přípravu hudebního tělesa. A já bych řekl, že nám svým tancem sdělili, že mají vynikajícího dirigenta a že jsou naladěni na opravdu velice dobrý rytmus. Viděli jsme čtyři vystoupení, které je lepší samozřejmě každý.